Bum! Bum! Jo! Já jsem Andrew. Já jsem Šako. Já jsem Kuca. A dneska chceme na přání faninky přivítat u 7sekundový challenge. A jak vidíte, tak to jsme dva. Ale tři! 4, 3. Tři, aby jsme byli taky originální. No. Ale teď bez dalších prpovídek, proč to dělám, jdeme na 7sekundovou challenge. Takže jdeme na první úkol. Vemte si tamhle ty 2 jabka, jo? No to musíš jenom to nejdřív říct ten úkol. Teď já vemte si ty 2 jabka. Ale ne, takhle... No, to taky. Ne, musíš jenom to dát, až musíš to jde. Chudák jabko. A rozmáchněte do 7 sekund. 1, 2. Už to dokázali. Aha, teď to bude uklízet, ty vole. Kuca, protože to vymyslel. Do píč. A nedejte ho to sežere z auto. Tak jo, teď je na řadě tento maník. Já? No. Úplně to mám. Máme zpětku. Takže, dneska chili. Tohle chili jíst nebudu. Leží tady asi 3 měsíce. Pamatujete si na něj? Ještě tu je. Dobrou Já jsem to neměl. Dobrou chuť, To je pánové. 16. To 16. Fakt? Jsem si jistý. Já nevím, třeba moje činění vlastní číslice. Bomba! Ty kráp! Tak to neženu. To neženu. Ty bo. No, v tom případě mám dva, tak si mám bod. No to nemáš, to nemáme bod, my nedostaneme bod. Aha. Tak schválně. Vyjmenujte mi... Vyjmenujte mi 3 stavby Karla IV. Karlo! Karlova univerzita. No, to taky. A Karlštejn. To taky. Anže Šafy neřekl vůbec nic. Já jsem, moc jsem to. Ale moc získává Kuca. Yes! Se já, no. Tak mi řekněte 5 postav ze Simpsonů. Marge, Maggie, Homer, Bart, Reverend, Lovejoy, Apu, kolik? Aha, tak dobrý ty vole. No, takže Andy má bod, Šampy. A, vypíš taky Coca-Cola. To bychom si nejdřív mohli dát. Kurva. Konec reklam. Jo, plný ne, jako 5 se nepočítá. Já tady sám. Ale to jsou ikeácký půl litry ty vole. No, takovýho prodeš. A jo. Vy neděláte reklamu do prdele, z čeho potom máme mít YouTube money? Jsou nejlepší, ještě žádný YouTube money nemáme. Ale a proč má Andy míň než... Já mu ubeju. Ne, vole, co chytnu? Počkej, tak já si to... Já mám jenom ajci, felic, horečku, ebolu a takový svět. Já neumím pít bublinkový věci na. No právě, ne, proto jsem to vybral. Go! 1, Počkejte. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Až se půl. Ty nedělej, jdu pořád. Jsme do 7 sekund. 9, Krávně se zej oči. Moc dobrá kola. Další úkol je, do 7 sekund si dejte navzájem facku. 1, 2. Stále počítá. jedna máme volako. Ty frajra. Do 7 sekund si vytrhněte chlup z nohy. Ne! 1, 2, Paši si, 4, nemá. 5, Stačí? 6. Ne, to Sedm. nejde, to Takže nejde. Andy má bod. No ale mě to nejde, mě to klouže. No. Mastňák. Vlastně. Dones jednu nechutnou věc.
Šimon! Já se nepočítám. 1, 2, Stačí papričky. 4, Tady ta hnusná věc. 5. Dáliš? Nazve! Tohle je žilo potopení, nevíme, co to je. Vypadá tak, To je kamen. to je struktura. Že to je chutný, nechutný je tato prošla. Ne, to platí, protože to vypadá hovno. Dobrý, zpátky. Já jsem se ani nemusel zvedat. Mám moc. vole. Já tady prostě sedím. Vyjmenujte 3 členy Avengers. Iron Man, Hulk, Hawkeye. A co, počkej. Mám se jenom dobrý. No baví, tak jdeme dál. Všechny členy, tak, SRO, to Scooby-Doo. Co? Scooby, Vilma, Daphne. Já se na Scoobyho nekoukám. Jak se jmenuje ten chlap? Scooby, Vilma, Daphne? Konec, nikdo nemá bod. Shaggy a Freddy. Ty máš Fredku, ty Já mám Fredku jménem Freddy. Vyjmenuj 4 postavy z Game of Thrones. Já na Game of Thrones nekoukám, takže... Já jsem největší mistr, který to neví. Pomsta je Který viděl jenom intro. Pomsta je sladká. Tam bylo maximálně hru a to je jenom jeden díl, ty vole. Snítek, snítek. No tak, to bychom vybrali, ale už je prostě John Sneak. Co je si jinak, jestli to nemůžu John Sneak. John Sneak. Teď je to jedno. Na mapě GTA CD. To ne, to tady nemám. V nejdi holič A. Tak ale počítej. 10, 9, 1, 2, 3, 4, 5, Holi, tady, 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 Mámo. Část videa se mi smazala, takže už tu máme jenom konec. Jak jste si možná mohli povšimnout, skončilo to nerozhodně. Doufám, že se vám tento retardovaný, absolutně nevtipný a totálně trapný video líbilo. Můžete Zanechat like, sdílet, odebírat. komentovat, zapomněl jsi. Zatím. Čau.